Jsem bohužel natočil, no. A kde nahoře? Ale neskáče. Na strom leze, vidíš to? Na strom leze. Ukážeš mi to na televizi, já to natáčím všechno, ale na tom malým disku. A kde je od koho napravo? Od toho stromu napravo, tam je ta plošina. Je se ta plošina kymácí, Maru. Tomu nevěřím, že skočí, to není možný. To je aspoň 20 metrů. Děti dva, Maru, na věži, dívej. Co? To je divadlo, co? Jo.